Prvé hasičské rádio. Samozrejme, dievčatá, oni by bolo čo hovoriť stále, pretože tie výsledky majú naozaj kvalitné počas celého roku. Sú to aj víťazky v Slovenskom Moravskej Ľudskej ligy, okrem iného samozrejme nie z tohto roku. A máme nekvalitné takto rok minulý, mali to napísané na svoje malé víťazky z Selma Hova. No, dievčatá čaká naozaj len a len kvalitný útok. Pýtal som sa na to šéf-trenera, pána Filina, či dievčatá trénovali. Požal som, na čo behajú celý rok, prečo ešte trénovať. Tak uvidíme, čo dievčatá dneska predvedú, verím tomu, že to bude dobré. On cíkal, ne celý rok. Běhají 10 let, tak co by se učili? Je tak 10 let, ale tak 10 let, takže ano, je to 10 let, běhají se nemusíš ani učit. Neželi se ženy. Výsledek 10 letého tréninku. Pozrieme se naň. Já věřím tomu, že je naozaj dobrý. Nějaké věc, máme. Máme ošartované DHZ vyčezení víťazky Horní Nitrianskej hasičskej ligy s najlepším časom tohto roku 16,67. Vylepšia ho na tomto podujatí alebo nie, podľa sa to sane. Bude po 10. Pravá 17,56. Kubo mi povie, čo to robí s priebežným poradím. Ja ti to řeknu, predstav si zatím vedoucí čas 17,56. A lepší prúd toho vedúceho času doteraz? Lepší prúd 17,20. Takže toto je zatiaľ priebežný líder. Takže priebežný líder, DHZ Ženice, ako povedal Šepino Filin, veľký šéf-trenér, na čo behať, však to behajú 10 rokov, na čo trénovať. Ja gratulujem zatiaľ k priebežnému prvému miestu, naozaj pekný útok, toto sme nečakali, verím tomu, že dneska budeme mať takýchto útokov ešte o toho viacej. No ale my musíme na základu číslo, pretože tam je DHZ vstupné, Slovensko-Moravská hasičská liga, druhé miesto, najlepší dosiahnutý čas 13,71. Poslední tři ligové výsledky Trstie se jim příliš nedařilo, ale v Podhorie to bylo 14,15 a v Podlužanech 13,80. Členové družstva Martin, Lukáš, Michal, Roman, Daniel, Tadeáš, Patrik. Tadeáš, zastaví se tam, výpomoc posílá na levé straně. Tadeáš Majvédl na levé straně posílá dostupného od vás. To sme importovali sem, verím tomu, že v dobrom. Je to borec, ktorý behal aj extraligu, jeden z najlepších prúdarov, myslím, že minulom roku hodnotený ako najlepší prúdar, ak si nehovorím. Každopádne v letošním roce Letohrad kľúči CB a je to jeden z manžastov, ktorý bol schopný zabehnúť 15-tový čas, 15-90 Letohrad kľúči CB a jeden z najlepších extraligu. Samozrejme na 3B, aby ste to pokupili. Na 3B, samozrejme, to je útok pro chlapy, to není tohle. Toto sa zabehne, uvidíme za koľko, pretože aj za 12. Nenecháme sa prekvapiť tým, ktorý je nadúpaný jednak rýchlo vodou a tým, že naozaj vedia aj rýchlo dostreknúť. Dneska kvalitní prúdari napravo Paťo Muravík, inak zvaný Kuna, obrovský rýchly človek. Ešte donedávna hráč hokeja, ktorý hrával v Hasade Vincent Mikuláška, Vincenca, obrovský trénovaný chalán a napravej strane na ľavej pardon, Tadeáš Majvádl, krásne rýchle stane. Ja obrovský som zvedavý práve na tento útok. Nechám, nebudem hovoriť, nechám to tebe. Obecne je tento tým považován za jedného z najväčších favoritu slovenského superpoháru na 2018. Ale tady bylo jasně vidět, o čem ten požární útok je. Tohle to byla krása. Pokud bych chtěl použít nějaké přídavné jméno k tomuhletomu útoku, tak bych použil slovo spektakulární, protože proudaři byli přesně tam, kde měli být. A hnedka první vodou, která vyběhla z proudnic. A to nebyl nejrychlejší výstřih, který tady byl. Krásně trefili terče a 13,96 jasné a zasloužené vedení, protože tohle to byl bez pochyby nejhezčí požární útok. Nejenom nejrychlejší, ale do určitý nejhezčí. DA se vstupné, jasně vedení z této soutěži a myslím si, že obrovský hozená rukavice ostatním týmům, protože jak jsme se bavili o těch limitech na začátku a ty s tomu nevěřil. Ty
říkal si, jestli to nemáme posunout. Já si myslím, že bychom to měli posunout spíše úplně jiným směrem. Děžerice jsou pro tuto chvíli na třetím místě s časem 17,56. No a v kategorii, že tam ještě ty favoritky jsou, tam už tam se ještě budou na startu. Děžerice, Štýský Štvrtok, tam bude Podbraň, Horná Dolina. No a ještě tedy určitě i Hliště, takže tam si myslím, že těch favoritů ještě bude o trošičku více. V kategorii mužů už nám začínají pomalu docházet, protože máme startovní číslo 40. Máme startovní číslo 37, takže když se podívám, kdo by ještě tak asi mohl, ale samozřejmě za malou chvilku se nám tam představí Stupné, to je jasné. No potom tam je Poruba se startovním číslem 63, Háj se startovním číslem 62, Teková 2 na 57. Jsem tam ještě typoval, Záturče určitě ano. A už jen tam to je naozaj ještě toho byla. Už jen tam toho je mnohem víc, takže budeme se těšit, jak dopadne to rozdílení. Kategorii, že protože Těžerice do toho určitě budou chtít promluvit a myslím si, že velkým způsobem taktéž to byl mančaft, který byl už od začátku typován na jednoho z velkých favoritů této soutěže a to je slovenského superpoháru 2018 a myslím si, že nic na tom nezmění i ten, řekl bych, drobný nezdar, i když řekl tady samozřejmě nezdar, oni měli 16,91 na pravém terči, 17,56, zatím je to stále třetí místo, ale holky určitě moc dobře vědí, že na to mají a dej to zkusit. Řekl bych, že je to stejný stav, co bylo vlastně toho úboru Ludového, protože základ tam je, postruhu bude pojedovat, už jenom rozbalit to a ukázat, co v děvčatek je. Děžerice, základna číslo 2, určitě horovské favoritní kategorie děn. Tak a je odstartováno, 17,56 pro zatím třetí místo. Uvidíme, co teď troška bude naprosto na pohodu. Jsou dva takovéto časy. Je to stejný čas, jako má Janík Fireteam, ale musíme říci, že děvčata z Těžeric mají druhý proud rychlejší, takže 16.62. A my chceme vidět fanušika, šéfina Milina jako Pandy. Máš šancu zabojovat o sud piva. Prostě je vidět. Zagadí! Těžerica! Ano, to teda viac. Musí se hodit do kady. Prostě je vidět, když to 10 let běhají, není co řešit. Takže každopádně Těžerice 17.09, ale lepší druhý terč 16.62. No a my se vrátíme na základnu číslo 1, protože tam se připravuje prozatím vedoucí tým této soutěže slovenského superpoháru v kategorii mužů DHZ vstupné. Při prvním požárním útoku 13.96, na druhém terči 13.88. Takže si myslím, že to, co tady uvidíme za malou chvilku, tak bude pokus o něco naprosto nezestavitelného. A troufnu si říci, že tady není na co čekat. Prostě kluci už to, co měli, dali. A teď už je to opravdu jenom o tom každém malinkým zaváhání setince a budeme bojovat určitě o zlepšení. Já verím tomu, že ano, chlapi jsou název nabudení, jsou zatím stále přibližně první, můžu len ten čas zlepšit. Zavozují týme, mají napísané maska, jako si nedáme a cíl pro je město. Vyzemající z Ovenskou Malovská řecké lidi, podle mi záměrný útok, vyzemají do nás a velmi dobře, bude to zlepšený čas. Dáme k tomu krásný útok a já si myslím, že ty chlapi potvrdili na to. On potvrdil to, že dneska naozaj patria a možná jsou najlepší. BAD stupné 14,38 a ľavý terč 13,91. Já si myslím, že samozřejmě nechci podceňovat všechny ostatní a se všichni útok těm ostatním soupeřům, ale i tento požární útok jasně ukázal, prostě, že to stupné momentálně běhá si úplně jinou ligu, protože i tak to byl strašně pěkný požární útok, prakticky bez větších chyb.
Kdybych tam měl hledat nějakou chybu, tak maximálně Bčka se smekl na základně, ale jinak opravdu krásně to běželo dopředu. Kluci zaklekli. Řekl bych leholinký prostřik, ale opět 13.91 naprosto stejný pokus jako předtím. Trošku to premalovali asi. Akorát ten druhý proudař, řeknu malinko prostříkal, ale těžko se dá říct prostříkal, oni dali 14.30, že jo, opět fantastický čas. To může být úplně jedno, tyho chlapci dali tak fantastický čas v prvom kole, že toto mohlo být len také výhodně, jestli z kopitka bude, alebo já si myslím, že jako si povedal, všetka úcta všetkým ostatným manšaftom, ale prekonat ten čas, ktorý dali 13-kový výsledný, bude dnes obrovský, ale obrovský problém. Tak my se přesuneme na základnu číslo 2, kde se nám připravují ženy z Kolárovic. Kolárovice, 18,96 18,96 a prozatím to je nějaké 11. místo. Pokud by chtěli dopředějíc, museli by hodně, hodně přidat. Jo, čo to zastupňuje na okružinského kraje.